Dnes jsme se sešli na Pražských Vinohradech, abychom natočili rozhovor se slavnou operní pěvkyní Dagmar Peckovou. Houby! Ten rozhovor budu s Markem Šulcem dneska dělat já, protože Marek Šulc je totiž také pěvec a ne ledajaký. Dal se dohromady v duu s Martinem Prokešem a budou točit úžasné CDčko. A já se nyní zeptám, proč? Protože s Martinem už vlastně 3 roky zpíváme spolu v duu. Založili jsme duo, které jsme Fún, a zpíváme hudbu 12., 13., 14. století. A rozhodli jsme se, že po těch koncertech to natočíme. Tak to je skvělý. A já se strašně těším. A natočíte to jak? Natočíme to na mikrofony. Ale... a natočíme to hezky. No a natočíte si to jako sami pro sebe, nebo to si to budou moc lidi koupit, nebo jak to vlastně s tím CDčkem bude? Rádi bychom, aby si to lidi koupili. To je náš cíl, aby ta deska vyšla tak, jak to lidé znají. A vydáváme si to sami. Rozhodli jsme se, že si to vydáme sami ve vlastní produkci. Část peněz už jsme sehnali z veřejných zdrojů, z privátních zdrojů. A teď bychom potřebovali ještě zbytek peněz dosypat. No a jakým způsobem? Na HitHitu. HitHit.cz, tam máme crowdfundingovou kampaň. A není to jenom o tom, že ty lidi vysypou peníze ani za to nedostanou. No. Za každý peníz dostanou nějakou odměnu. Tak jmenuji, třeba. Třeba můžou si koupit náš koncert. Třeba. Nebo si můžou koupit moje moderování. Třeba. Nebo si můžou koupit knížky, CDčka. Je toho celá řada. Hele, víš co, tak já s tím začnu. Já chci vaše nové CDčko a na HitHit přihazují 1000 korun. Přátelé, přidáte se?